Znovu jsem chtěla ještě vrátit do hry nebo k úvaze. Myslím si, že by nebylo nic proti ničemu, pokud by zastupitelstvo, v tomto případě třeba rada, opravdu požádala stavební úřad, vy chápu, že ji nemůže jim nic nařizovat, ale požádala stavební úřad, aby veřejná projednání v rámci územních řízení takovýchto objektů, které eminentně lidi zajímají, tak aby mohli, aby se konali v odpoledních hodinách. A to i z toho důvodu, že to je vlastně moment, kdy mohou získat maximum informací o té stavbě, kdy mohou klást dotazy, ale mohou taky znášet připomínky, které jsou samozřejmě protokolovány a měly by být v tom územním řízení zohledněny. Takže pokud se to koná opravdu dopoledne, v pracovní den, je jasné, že ta veřejnost z toho dopředu v podstatě vyřazena. Zastupitel Zeman. Já s tím jako občan nesouhlasím, zároveň paní Dové, protože já po práci chodím se psem. Na druhou stranu v tomto termínu se třeba mohou účastnit řidiči metra nebo autobusu. Takže nikdy nevyhodíme každého. Pan zastupitel Zeman.